Označení Airzone nese v názvu i tenhle zbrusunový batoh Z230. Zádový systém už známe, Airzone, který není v tomto případě výškově nastavitelný. Nicméně novinkou je vlastně spojení dejpekového otevírání na zip a dvoukomorové konstrukce. Je to batoh, který klidně využijete na každodenní nošení ve chvíli, kdy si toho potřebujete zbalit o trochu víc než obvykle. Zároveň není problém zbalit se do něj na jakýkoliv jednodenní výlet a dokážu si s ním představit i nějakou dvoudenní cyklovýšťku. Bez problému do něj zbalíte lehký letní spacák, alumatku, pár nezbytností a pak už jen můžete užívat krásný výlet. Pro všechny batohy Low Alpine jsou společné chytré prvky, které na první pohled nemusí být úplně patrné, protože jsou vždy hezky barevně sladěné. Samozřejmostí je možnost upnutí cepínu na menších batohů jednoho, na větších klidně dvou cepínů. Samozřejmostí je i možnost upnutí trekových holí, a to, ať je používáte s gumovou koncovkou nebo jenom s hrotem. Díky strečovým kapsičkám na bederáku budete mít po ruce ty nejdůležitější věci, které potřebujete a zároveň nejsou celé pevně přišité k bederáku, takže i přes ten pás batoh pěkně ventiluje.